Už je to tady. I'm your traveler, traveling. Jak jedou, jak malý hodí. Kde, Uši, kde? Tam. Natoč to, dělej, pojď sem, toč to. Vidíš to tam? Jsme tady. Není to Wi-Fi. Čestný, vyberte nějakého dobrýho fleka, jo? Kde jste? Akorát tady jsou jenom 4 postele. Já jsem jednu postel. Tady jsou taky 4. A také fusy mám. Normální ping-pong. Co dáme až 11. To je ta 11 karta blbá, to nechci. 9. To šmíká ty karty. Jo. Kolik, co? Vůbec kam jdeme? Rovně? Dneska jdeme na Koberštejn. Koberštejn. Potom uvidíme, kam půjdeme dál. Doprava. Jo. Tortka. To ti udělá dobře. Šašku. Něčo mě si nechá nárůst dlouhý vlasy. Ne na mojí posteli. No, tak vezmeme tady úplně celý větve. To bylo pevný. Dobrý, no. No, vidíš to. Jo. A kam si máme dát ty špekáčky? Do kapsy. Jsou pepsích kouší. Prosí, o polívku. A víte, že něco dostane.
To je džungle. České džungle. Kolem samý smrk. Oh. Horolezci, horolezkyně, horolezčata. Dolezte na skálu, která je moc špičatá. Trošku. No trošku výš. Nepřitvali jste to. Tak to byla blbá hra, už to nikdy hrát nebudu. Dejte dál lajky, odběry, sdílejte to. Zdar!